Jdu s děravou patou, mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě, sen o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má s tím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Tak zarůstám vousem a vlci už jdou sem, už slyším je víc blíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stloukám si kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazén a opustil tvou krásnou tvář. Má plechovej hrnek a pár zlatých zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má s tím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Vážení přátelé, toto je Jaroslav Uhlíř, hudební skladatel v životní velikosti. Přátelé, řekněme si hned na začátku, z čeho se takový skladatel skládá. Vypadá prakticky jako úplně normální člověk, ale to je jenom zdání. Jak vidíte, už hlava, tak jako lehce nachýlená ke straně, značí jistou abnormalitu. Ano, je to tím, že jeho hlava je přeplněná hudbou. A odtud ta hudba vystřeluje do jiných orgánů. Například sem, řekně A, to si pak skladatel svou melodii zaspívá, anebo sem do prstů, to si ji zahraje na piano. Skladatel musí mít na správnou melodii čuch. To on má tady. Rád skládá takové ty jednoduché, snadno zapamatovatelné melodie, které jdou dobře do ucha. Tadyhle do toho. Pravda je, že některé melodie mu nejdou pod fousy. Tady. Některé melodie mu dokonce i lezou krkem, ale to jsou většinou melodie jiných skladatelů. Na některých písničkách Jaroslava Uhlíře je hned poznat, že je netvořil mozkem, ale srdcem. A odtud ty písničky, aniž by prošly hlavou, promiň, tak jdou rovnou sem. Ty totiž dělá levou rukou. A některé spadnou až sem dolů, ty dělá levou zadní. Hudební skladatel musí mít velkou trpělivost a některé ty písničky je třeba doslova vysedět. Otoč se. To dělá tímhle. Otočte zpátky. Zajímavé je, a toho jste si možná všimli, že prakticky k žádné svojí melodii on si nepíše slova. To je tím, že mu chybí básnické střevo, které mu vyoperovali, když mu bylo 12. Takový skladatel musí mít řadu teoretických i praktických znalostí. A to má všechno Uhlíř v malíčku, kterým to máš. Tady v tom, ano. On musí například poznat, že se mu píseň nepovedla.
Když byl mladý, tak to poznával tím, že mu vstávaly vlasy hrůzou na hlavě. Dneska už Jaroslav Ulíř špatnou melodii nepozná. Zhodnotíme-li tvorbu Jaroslava Uhlíře od samého začátku, musíme uznat a vidět, že udělal opravdu velký skok. Velký skok, jsem říkal. Ještě ví. Ano, dneska, přátelé, tam někdo chtěl zatleskat, samozřejmě velký skok to byl. Víte, český skladatel, ten se dneska musí v té záplavě americké produkce umět pořádně ohánět. Ukaž, jak se oháníš. Mm-hmm. Jiné by to samozřejmě bylo, kdyby on měl ostré lokty. Ale jeho lokty jsou tupé, ostatně jako celkový výraz. Ale když se dneska Jaroslav ohlédne se. Tak může být spokojen, protože za ním je spousta krásných písniček, takže může směle hledět kupředu. Dopředu. A my se můžeme těšit na další jeho krásné melodie. A proto jsme se vlastně dneska sešli, abychom si některé ty jeho melodie poslechli, ale samozřejmě i společně zaspívali. Jaroslav Uhlíř. Neopouštěj staré známé pro nové, zvláště když jsou momentálně v nouzi. Možná mají paměť jako slonové, každé ráno tesknota je vzbouzí. Neopouštěj staré věci pro nové, když barva šedivý a blízká. Byly kdysi lesklé, byly chromové, a teď se jim na smetišti stýská. Dneska jsi tak úspěšný a nemáš strach, žádný hřebík netlačí tě v potě. Zítra budeš opuštěný starý brat, zítra budeš úspěšný kůl v plotě. Jsi tak úspěšný a nemáš strach, žádný hřebík netlačí tě v vodě. Zítra budeš opuštěný starý brat, zítra budeš úspěšný kůl v plodě. Neopouštěj staré známé pro nové, nebuď na ně čista jasna trzí, možná mají paměť jako slonové, možná je to na do smrti mrzí. Thank you.
pramen zdraví z Posázaví. Kdybych vám dal hádanku, v kolika letech Jaroslav Uhlíř ochutnal prvního prybináka, tak byste to asi neuhodli. Když mu bylo 10, takhle už je starý ten mléčný výrobek. Ale je čas, abych vám řekl něco o Uhlířově životě. Tak Jaroslav Uhlíř si počkal, až skončí druhá světová válka, a když zjistil, že už se venku nestřílí, tak se narodil. Došlo k tomu na Žižkově v Bořivojově ulici číslo 75 a zajímavé je, že se narodil na schodech. To vám vysvětlím. No přímo na schodech, ne, ale na tom odpočívadle mezi prvním a druhým patrem. Stalo se to tak. Jeho maminka, paní Uhlířová, i když už ho nosila 9. měsíc pod srdcem, se rozhodla, že půjde do kina Aero na veselý film s Laurelem a Hardym. To byli její oblíbení komici. A v tom biografu se tak smála, až se za břicho popadala. A malýmu Jarouškovi bylo líto, že není na světě, protože se domníval, že tady je velká legrace. A tak se rozhodl, že se narodí. Paní Uhlířová řekla panu Uhlířovi, táto, musíme domů, a běželi. Jenže nedoběhli. Takže on je nedonesený. Ten pád na tvrdou dlažbu chodby na něm zanechal samozřejmě stopy, což se projevilo ve škole tím, že mu nešly takové předměty, nešlo nic v podstatě. Ani třeba práce v dílně a na pozemku. Když přišel na pozemek, tak před ním zamykali hlínu. Když přišel do dílny, tak okamžitě pozamykali všechny svěráky. Ale to jsme se ještě neznali. Ale jednoho dne, k našemu štěstí, vstoupila do jeho hlavy hudba. A zaplavila všechny ty dutiny, co tam má, nosní dutiny, čelní dutiny, malý mozek, druhý malý mozek. A Jaroslav začal skládat. Některé jeho písničky získaly největší vyznamenání, které může písničku potkat, totiž, že se dostali k táboráku. Já jsem se s Jaroslavem seznámil v rozhlasovém studiu. On byl tenkrát vojín Československé lidové armády a já jsem byl redaktor Československého lidového rozhlasu. A jen jsme si podali ruce, tak si vzpomínám, že Jarda sundal brýle a začal si mnout levé oko, protože mu tam spadlo nějaké cizí těleso. Já jsem taky cítil tlak zase v pravém oku a taky jsem si musel to cizí těleso vyndat. Víte, čím to bylo? Že jsme si tenkrát vzájemně okamžitě padli do oka. A později i do noty. Jaroslav Uhlíř nám tady dneska zahraje své nejlepší melodie. Já jsem mu tenkrát řekl, Jaroslave, ty všechny písničky, co jste tu v rozhlase hrál, jsou vaše? A on řekl, ano, mé. A já povídám, a uměl byste, vojíne Uhlíři, složit taky něco pro děti? A hned se mu podstrčil papír se svým textem. On se za týden vrátil, dostal opušťák a přinesl první naší společnou písničku, jmenovala se Strašidílko Emílek. A to jsem nevěděl, co to strašidlo způsobí. Že s ním budu muset 40 let kamarádit. My jsme už jako tatínek s maminkou, žijeme tak. A ty naše písničky, to jsou jako naše dcery. A občas se stane, že nám dcera pošle dopis z letního tábora. Maminko, tatínku, posílám vám vzpomínku z letního tábora. Jistě víte, že vám píše vaše dcera Barbora. Strava se nedá jíst, dneska byl jen zelný list. Polívka studená, co v ní plavou místo nudlí, číslice a písmena. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže. Cíli byli bojovkou, pak jsme hráli vybíjen hru na ovce a na schovku. Stefan, hlavní vedoucí, chodí s naší vedoucí, která je příšera, scházejí se, líbají se u totemu za čera.
krásně chodila se Štefanem, co říká se Steve. Proč jste mě prostě neměli o pár let dříve? Řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. Závěrem dopisu ještě trochu popisu. Ta bréca vedoucí je tlustá, jak je normální chodílové vedoucí. Když běží po lese, všechno na ní třese se. Užívá make-upu, co na ní ten Štefan vidí, to já prostě nechápu. Proč jsem se nenarodila? Štefanem, co říká se Steve, proč jste mě prostě neměli o pár let dříve? Řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. Pso. Pošlete 2-300, jsem bez peněz dočista. Pojedem do Písku, máme v plánu zastavit se v Jitexovém střetisku. Když jsme se koupali, všichni na mě koukali. Je to tím, že možná v jednodinných plavkách už jsem prostě nemožná. Proč jsem se tu s otázkou nevinou, jestli bych nechtěl být dřevinou, na sobě mít šaty z kůry, dívat se na všechno z hůry, na stejné zemi, co my, bydlí tu s námi stromy.
a budoucnost si budoval. A máma chtěla, aby země měřič byl. Pak běhu věcí zastal zom, já došel jsem si pro diplom, teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámy cíl. Mé nadání je všestrané, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobile? A zkusme to aspoň inženýři. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, hlavy študované. Nemám i kvé vynálezce, ani za jménem CSC, však mám rád hudbu, což je, myslím, podvahový klad. Pracujem ani nemrknem, když rýsujeme za prknem, a k není divu, že si chceme taky zaspívat. I když jsem v jádru technokrat, na banjo umím zabrnkat, můj kolega zas na kontrabas slušně pasuje. No to je dobrý. A přesto, že jsme vzdělaní, teď plivneme si do tlaní a budeme všichni hrát a zpívat, kolik nás to je. A jde inženýři, ostatní taky. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, hlavy študu. A ještě jednou. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva. Promovaní inženýři, hlavy študu mané. Díky, díky moc. Vážení přátelé, zalistoval jsem jen tak namátkou v encyklopedii Who is Who, česky kdo je kdo, abych si doplnil některé informace, které jsem o skladateli Uhlířovi ještě nevěděl. A jaké bylo moje překvapení? Představte si to. Jsou tam celkem 4 Uhlíři, Uhlířové, ale ani jeden Jaroslav. Ptám se, jak je to možné? Kdo upírá veřejnosti právo na tyhle ty důležité informace? A přitom je tam mezi jmény Uhde a Úl takového místa. Ptám se proto z tohoto místa, kolik holubých domů bude muset ještě postavit? Kolik severních větrů vypustit do éteru, aby ho milostivě vpustili mezi Uhde a Úl? Víte, mě osobně takřka 30-letá spolupráce umožnila poměrně zblízka nahlédnout do citlivé duše tohoto umělce a tak můžu podat svědectví z vlastní zkušenosti. Víte, na první pohled mě na něm například zaujalo, že je to celkem skrblík. To byste nevěřili. My jsme mockrát spolu takhle večer poseděli, povečeřili i něco vypili a kdykoliv přišel číšník a zeptal se, budete platit dohromady nebo zvlášť, vždycky rychle vyštěkl každý zvlášť. A představte si, že tohle to mě dokonce udělal i v den mých narozenin. On samozřejmě nemusel vědět, že já mám zrovna ten den narozeniny, i když mohl by, protože já jsem se narodil 1. června a to je, jak jistě víte, zároveň den dětí. A on píše přeci písničky pro děti, takže ho to mohlo trknout. Netrklo. Víte, říkám to proto, že mě vždycky dokáže vytočit, když z jeho úst slyším tu větu, nemít prachy nevadí. Víte, já vám řeknu, proč tady o tom mluvím. On má totiž tuhle tu úspornost doslova v krvi a projevuje se i v jeho tvorbě. Tam nikdy nenajdete nějaké písničky o mnoha tónech, vždycky málo tónů. On dokonce, myslím, drží národní rekord, protože se mu podařilo složit písničku o 2 tónech. Já si myslím, že to je obdivuhodné, muselo to dát asi práci. Ta písnička se jmenuje Šelná dražák na Mlíčí. A přitom považte, takováto píseň je honorovaná úplně stejně jako píseň mnohatónová.
Víte, jemu dá kolikrát velkou práci, aby nesložil písničku, která už byla někdy složená. Takhle on se doslova těsně minul s jednou známou lidovou písničkou Pec nám spadla. Ve své, takřka lidové, není nutno. Tam vložením jednoho jediného tónu se této písni se vyhnul. Porovnejte to sami. Tak, není nutno, není nutno. Jo? A porovnejte, pec nám spadla, pec nám spadla. Jeden jediný tón tam vrazil, konkrétně ve stupnici C dur mezi tóny E a C, tón D, a vyhnul se tak obratně krádeži krásné národní písničky. Tak to jen tak na okraji. Přátelé, za zmínku možná ještě stojí porovnat v jeho životě počet prospaných hodin s hodinami probdělými. Víte, já jsem jim tak pro zajímavost s kalkulačkou v ruce spočítal, že kdyby skladatel Ludwig van Beethoven prospal v životě tolik hodin jako Jaroslav Uhlíř, nikdy by nesložil devátou. S bídou tak druhou. Víte, samozřejmě v takovémto chvalospěvu o Uhlířovi bych mohl ještě pokračovat, ale zbytek si nechám na oslavu jeho 70. A tak si teď raději připomeňme jeho úplně první velký hit. Shodou okolností si této melodii napsal sám i slova. Myslím, že to bylo proto, že tenkrát nějak dlužil na nájemném a potřeboval prachy. Tu písničku tenkrát přivedla na svět, uvedla ve známost zpěvačka Hanka Zagorová. Vám ji teď přijde připomenout Šárka Vaňková. Dobrý večer. Thank you.
nám ptákům a zvlášť holubům stával v údolí mém starý dům. Ptáků houf zalétal ke krovům, měl jsem rád holubích křídel šum. Vlídná dívka jim házela hrách, mávání perutí víří prach. Ptáci krouží a neznají strach. Měl jsem rád starý dům jeho brán. Hledám dům holubí, kdo pak z vás cestu ví. Mýval stáj roubenou bílý štít. Kde vypráví o kapům bláhový, kdo hledá tenhle dům. Odrůstáš chlapeckým střevícům, neslyšíš holubí křídel šum. Nabízej úplatou cokoliv, nebojíš cukrových homolí. Můžeš mít třeba zrak sokolí, nespatříš ztracené údolí. Hledám dům holubí, kdo pak z vás se mýval stáj hroubenou bílý štít. Kde je dům holubí a ta dívka, kde spí? Vždyť to ví, že jsem chtěl pro ní žít. Zpívám ptákům a zvlášť holubům, stával v údolí mém starý dům. Děkuji moc. Dozněla písnička Holubí dům, všeobecně uznávaná jako klenot z dílny Uhlíř Svěrák. Autor textu, momentálně nepřítomný Zdeněk Svěrák, se tu vyznal ze své odvěké lásky k holubům. My samozřejmě dneska víme, jak to s holubama vlastně je. Holub je prostě škůdce. Holub je krásný pták. Zdenku, prosím tě, co pak ti není líto třeba takovýho sochaře, který se s tou sochou piplá kolikrát i několik let a potom přiletí pitomej holub a na tu jeho práci mu kálí? Ale neříkej pitomej, opravdu. Holub je inteligentní pták, jinak by nemohl být třeba využit v poštovnictví. Znáš jiného ptáka, který nosí dopisy, třeba poštovní vrabec? Není. Poštovní špaček. A vrána, jak je veliká, a taky nenosí dopisy.
Vrána nosí holčičky a to je mnohem náročnější. Sochy je prostě třeba před holubama chránit. Proto jsme přivítali poslední dobou, že se na hlavách některých našich velikánů objevily takové ty ostré bodce, které znemožňují holubům, aby na ně sedali. No a to já právě odsuzuju. Podle mě je to týrání zvířat. Jen si představ, Karle, kdybys byl holub a letěl s manželkou nad Prahou a najednou by se ti strašně chtělo třeba na Jiráska nebo na Jungmana. A teď chceš dosednout a na té holí lebce najednou ostny. Holub roznáší viry. No. A mimochodem jako poštovní holub, kdo si vůbec dneska dopisuje nějak přes holuby, když máme přece internet? Internet má taky viry. Zdenku, koukám, že si na ty holuby nechceš nechat sáhnout. Ne. Ale dál už bych se v tom... Dál už bych se v tom radši nešťoural. No. A nebo holubice míru. Proč asi Picasso nakreslil holubici míru a ne třeba straku míru? Taky by to šlo. To nevím. Ale můžu ti říct, jak já si představuju takový ideální holubí dům. Já bych ho nechal postavit někde daleko za městem a tam bych na ten dvorek před tu stáj roubenou nechal navést ty mraky soch, který jsme odstranili z politických důvodů. Jo? A tam by na tom dvorku ty holuby mohly na tyhle ty sochy vykonávat tu svoji potřebu, takže ty sochy by za chviličku byly celé bílé, i ten dvorek by potom byl bílý, i bílý štít, ten už tam nakonec máš. Jo? A já si myslím, že teprve takto by ten holubí dům dostal vůbec nějaký smysl. Ano. Nádraží. Ano, i na nádraží často řádějí holuby. Nádraží, tak se jmenuje další píseň. Ano. Jsem jako nádraží, mám na čekání, na loučení koncesy. Jsem jako nádraží, a po peróně dívky jdou, jak procesí, to jsem já. Jsem nádraží. Jsem jako nádraží a pro vzpomínky úschovnu mám bezednou. Vždycky mě zaráží, že lásky mé si vůbec něco vyzvednou. To jsem já. Jsem nádraží. Vlak půlnoční už z dálky září. Vlak půlnoční těch vozů, těch oken, těch tváří. Jsem jako nádraží, co zachvívá se každou novou soupravou. Vy slečno z bagáží, vy dozajista také nejste tou pravou. Jsem nádraží. Jsem nádraží. Vlak půlnoční už z dálky září. Vlak půlnoční těch vozů, těch oken, těch tváří. Jsem jako nádraží, mám na čekání, na loučení koncesy. Jsem jako nádraží a po peróně dívky jdou, jak procesí, to jsem já. Jsem nádraží.
jsem nádraží. To jsme vám zapomněli říct. Jaroslav Uhlíř slaví letos narozeniny. Kvůli tomu jsme se vlastně sešli. A protože my dva se Zdeňkem Svěrákem vlastně většinou píšeme slova k jeho melodiím, tak se dá říct, že jsme tak trochu dva kohouti.
A Jaroslav Uhlíř, Jardo Neuražce, je vlastně takové naše smetiště. Milý Jaroušku, my ti slibujeme, že tě budeme dál s chutí rozhrabávat a vyzobávat. A chtěli jsme ti tady veřejně říct, že je dobré, že jsi na světě. Koukni, jak rádi máme tě. Jarda má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Jarda má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Když máš srdce zihle, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do tíže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žal se krásně třeba, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Když máš srdce v zihle, když máš potíže, tak dej cihlu v cihle, těsto do tíže. Upeš třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně vstřeba, začni s tím hned teď, začni s tím. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na to, aby se brečelo. Chceš-li trapce, že ti v kapce zlaté mince nekřesí. Není žádné kamarády, tomu já říkám ve štěstí. Kamarád, nemít prachy, nevadí, nemít srdce, vadí, zažít krachy, nevadí, zažít důl, jo, to vadí, to vadí. Není nutno, není nutno, aby bylo přímo veselo, hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Není
tenký nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně hezký, díky smutno, na tož, aby se vrešelo.